deset, dvacet, třicet, čtyřicet, čtyřicet osm, padesát. Padesát. Tenkrát. To ještě existoval, tam ten svět ještě existoval. Tady někde se to stalo. Přežila to spousta lidí, zbylo nás dost. Lidí, zvířat i stromů. To až potom začalo všechno ubývat. Lidí, zvířat i stromů. Ale ještě hráli biografii, ještě jezdil vlak. Byla jsem mladá a lidí ubývalo. Odcházeli z měst. Tady někde jste se narodili. V těch letech umírali i poslední lidé. Byli jsme v horách. Někde tady jsme se vydali na cestu. Bylo vám kolem 10, 12 let. Pak roztrhali psi posledního chlapce. Tady někde se utopila Helena. A tady umřela Marie.